Dobrý večer, vážení diváci. My vás všechny srdečně zdravíme. Vážení diváci, dobrý večer. Ráda vás vidím. To by, kolegyně, nebylo tak podstatné. Hlavní nervák spočívá v tom, jestli oni rádi vidí nás. A proč pak by ne, prosím vás? Víte, abychom vám to vysvětlili. Jak začali v redakci nově myslet, řekli si, dáme příležitost mladším a neokoukaným. Správně, tak tady nás máte. Původně se myslelo, že by to uváděl Dvořák. Oni se střídají, jednou Pepik, po druhý Vladimír. Ano, taková rotace kádru. Každý Dvořák jedno silvestrovské období. Ano, dokonce se říkalo, to je správné, na každého Dvořáka máme dva kandidáty. Co pak o to? V showbiznisu je to běžný, že jo? Na každého Jandu máme jednoho Dalibora nebo Petra, nebo Novák, Petr a Pavel, no, jo? Nebo Kotvalta Hložek. No tak. Snad, abychom raději vysvětlili, jak jsme to nakonec vymysleli my, že? Tak. Tady máme, prosím, stolek s materiály a židle. No, ne, že by mi stání dělalo potíže, ale daleko díl vydržím sedět. To je výborný. Staří už seděj, to je pak těžko mladý musí dostat do křesla. Dobře, my tři jsme byli vybráni do silvestrovské schvalovací komise. A byla to dobrá volba? A... Víte, my si uvědomujeme, že je to odpovědná práce, protože když komik dostane funkci... A ty případy tady jsou, přátelé. Dostane-li komik funkci, jde všecka legrace stranou. Víte, jak dlouho jsem čekala na takovouhle funkci? Kolik lidí jsem musela rozesmát, než mi dali úřad? Ale teď jde o to, aby naši funkci ve schvalovací komisi pochopili. No, tak funkce není o toho, aby někdo chápal. Aby prostě vzali na vědomí. My tady dnes rozhodneme o tom, co na Silvestra bude a co nebude. Pane režisér, za okamžik! Co je? Hejbat se! Kam to běží? Co se stalo? Všechno v naprostém pořádku. Byl jsem zkontrolovat, jestli jsou zapojeny slovenské okruhy. Uvolněte program, začínáme. Thank you.
Tak co říkáte, kolegové, co? Já myslím, že na úvod by to šlo. Prosím vás, tímhle chcete zahájit silvestrovskou veselici, kde tady máte dechovku? Já teda nerad vyrušuju, ale tamhle se někdo hlásí. Iniciativa z lidu, že by to fungovalo? No co je? Co pak máte na srdéčku? Já bych se ráda zeptala za televizní diváky, prosím vás. My tedy dnes uvidíme všechna čísla, která jsou připravena do Silvestra, ano? No jistě. Není nad inteligentní diváky, kteří všechno chápou. Tak v tom případě nechápu. Uvidíme i ta čísla, která nakonec neschválíte? Vážená, proč nakonec? My je můžeme neschválit hned. Pochopitelně, že uvidíte, protože my vycházíme ze staré dobré zkušenosti, že divákům se nejvíce líbí ty pořady, které nebyly schváleny. No. Takže můžeme neschválit Silvestra unblock a úspěch je zaručen. Ne. Pane kolego, jste mladý, právě jste řekl blbost. Děkuji. To vás omlouvá. Neschválení celého silvestrovského programu unblock by diváka připravilo o vnitřní napětí, vzrušení. Co komise pustí, nepustí, no? Nerada vás vyrušuju, kolegové, ale máme před sebou ještě jednu velice důležitou povinnost. Prosím vás, nepřetěžujte nás. Jako každá správná komise bychom měli mít předsedu. A jelikož jsem jediná žena mezi vámi, tak se domnívám, že bych měla mít... Rozum, v první řadě. Paní kolegyně, kam se to hrnete? Už jste viděla ženskou předsedkyni? Znáte nějakou ženskou, která má smysl pro humor? Jednak člen schvalovací silvestrovské komise smysl pro humor mít nemusí. Ale vy mě ale překvapujete, kolegyně. Nemusí, protože se řídí zcela jinými kritérii. A jakými? Srdcem. No co pak srdce musíte mít obrovský. Tak tedy k té volbě předsedy. Já jsem pro tajné hlasování. Tak to já pro veřejný. Já si myslím, že by hezky na veřejnost vypadalo, kdybyste si mě odhlasovali tajně. Děkuji vám za důvěru. Já myslím, že je to tak správné, aspoň tak jsem si to nějak představoval. Ale tady je známých tváří a slavných je... I Rákosníček je tak... Tak vy byste všichni rádi vystupovali v silvestrovském pořadu. No tak, vážení přátelé, to není jen tak. Silvestrovský pořad, to je něco jako bolavá noha. Musíte velice opatrně našlapovat, aby divák řval smíchy a ne bolesti. Uděláme to tak. Vy máte názor na silvestrovský pořad, my tež. My vám dáme prostor a čas, abyste nám svůj názor předvedli v podobě drobných výstupů a my vám ho buď zakážeme, anebo nepovolíme. Cicic, povolíme, promiňte, ale znělo to hezky, zakážeme, nepovolíme. Tak teď prosím konec legrace a hajdy na scénu.
Dobrý večer. Dovolte mi, abych vám představil vynikajícího sportovce. Je to reprezentant u nás dosud málo známého sportu. Gum game plivingu, tedy plivání žvíkací gumy na dálku. Dobrý večer, Václave. Postup si na značku, prosím tě, tady. Já mám trému. Z toho si nic nedělej. Trému máme z nového roku všichni, Václave. Tak, Václave, půjdeme hned k věci, ano? Jak dlouho už závodně pliveš? Asi takhle. Já plivu závodně již 9. rok, ale v současné době pro vážné zranění jazyku jsem s aktivní činností musel přestat. Ale věřím, alespoň podle slov našeho sportovního lékaře, doktora Ervina Fialy, že se během příštího měsíce k aktivnímu plivání vrátím a proplivu se zpět mezi naší elitu. No. Václave, budeme ti držet palce, ale řekni nám, jak vlastně k tvému zranění došlo. No asi takhle. Při přípravě přeboru Příbrami jsem přetáhl nápsah. Počkej, tomu nerozumím. No asi takhle. Že při přípravě přeboru Příbrami jsem přetáhl nápsah a jazyk doletl dál než guma. No tak, hlavně, že se našel a že je zase na svém místě. Václave, ty jsi taky trenérem, pokud vím, a neplivajícím kapitánem ženského družstva. Řekni nám upřímně, je nějaký podstatný rozdíl mezi ženským pliváním a mužským pliváním? Asi takhle. Čím je závodnice jako žena vyspělejší, tím více handicapována. Protože když stojí za odplivovací čarou, nesmí přečuhovat. Tím se jí totiž logicky zkracuje délka doplivu. A Václave, co když přeci jenom taková vyspělejší soudružka přečuhuje? No asi takhle. Když taková vyspělejší soudružka přečuhuje, tak rozhodčí soudružku zatlačují. A soudružka? Soudružka přečuhuje. A rozhodčí zase zatlačují, chápu, dělají to rádi, proč ne, to zadarmo. Václave, ty jsi nám v minulém roce na mistrovství světa nečekaně vyplivl stříbro. No ne, skromnou stranou, Václave, to je úžasný výkon. Co borci z ostatních zemí? No asi takhle, proplivat se mezi světou elitu je skutečně velice těžké. Současný mistr světa, eskimácký borec, vejky plivuje, je skutečně světová jednička. A čím myslíš, že je to způsobeno, Václave? No asi takhle, já bych řekl jednak tím, že plivujář je, jak žije v zemi věčného ledu, tak má možnost plivat prakticky na všechno. Ale hlavně tím, že má šťastně narostlou hubu. Jak šťastně? Jako lauf, no. Myslíš jako hlaveň. A dá se nějak tento náskok plivu jít honit? No asi takhle. Já bych řekl, že já osobně každý den po tréninku, když přijdu domů, tak si na dvě, někdy i na 4 hodiny natahuji hubu na kopyto. Na to přinese výsledky, zatím se mi zdá, že si kopyto nasazuješ obráceně. Václave, co je podle tebe pro borce Gum Game Plivingu vůbec nejdůležitější? No, asi takhle. Bez větří a dobrá guma. No tak bez větří toho máme jistě dost, ale možná s kvalitní gumou budou někdy drobné potíže. Jakou gumu používáš při závodech a jakou při tréninku? No asi takhle. Já jsem začal plivat s americkými gumama a v současné době plivu s holandskýma gumami. Ale při vlastním tréninku ve vrcholovém středisku gumu nepoužíváme, používáme náhradní střelivo. Náhradní střelivo, asi kvůli úspoře, že? No asi takhle. Ano. A Václave, o jaké náhradní střelivo se tedy jedná? No asi takhle. Zkoušeli jsme všechno možné, co příroda dá. Ať již to byly šípky, ať již to byly trnky,
ať již to byly Bukovice, ale nakonec vítězly kozí antiperle. Kozí antiperle, co to je? Bobky. No to je trošku šokující překvapení, co tomu říkali závodníci, nereptali? Tak, asi takhle, nejprve jsme mektali, ale... Na schůzce družstva, kde nám situaci rozebrali a vysvětlili, jsme kozí antiperle nejen pochopili, ale i přivítali a zároveň si dali závazek, že nám budou chutnat. Takhle stepping a to bylo výborný, já teda kolegové, jsem tak... prosím vás, uklidněte se, co? Chovejte se podle funkce. Jak říkal, předseda od nás se očekává názor. Ale prosím vás, názor. Proč myslet hned na nejhorší? Copak každý musí mít názor? Samozřejmě, mám funkci, mám vlastní názor. Nemám funkci, mám názor toho, kdo funkci má. No,
tomu se říká výměna názoru, jako například sportovní vysílání se mi líbilo, nebo sportovní vysílání se mi nelíbilo. Tak že? To mně se nelíbí. Já si myslím, že by sportovci měli mít jaksi větší vztah k nám, divákům, publiku, rozumíte mi? Ale ano, rozumím. Víte, to máte pravdu. Já si také myslím, že by měl existovat větší kontakt mezi sportovcem a televizním divákem. Například při skoku o tyči. Sportovec, že co by mu to udělalo, kdyby se tak najednou natočil do kamery a usmál se? To by ho snad nezabilo, že? No, při skoku o tyči skoro, jo. Alebo skokání na lyžích, jo? To si vemte takhle, skokana. Kdyby při nájezdu... A dejte s tím pokoj, prosím vás. Co tam je pro mladý? Pusinku poslal, co? Tedy jsme se báli trochu jiným strachom, těšili se jinou, možno dětskou radosťou. Mali jsme tu mapu, čo sa potom stalo s ňou. Prudké jedy iných odbili jsme smiechom a nebrali sladké z ruky od cudzích. Priamou rečou bez podtónov vyrážali dých. Vrátil som sa k sebe podľa tých map stratených. Dnes už nič nezmení ten môj skrytý svet. Sruby už nevnímam, len idem po svoj diel. Dnes už nič nezmení ten môj skrytý svet. A viac už ma nepomília triky pochvál a nože zrád. Ľudia ďalej vrabia a ďalej nám chlieb chutí. Nech sa sama ničí ríša pod kanou. A ja celý zošívaný nitkou boľavou, vrátil som sa navždy k sebe a nemám na viac sol. Dnes už nič nezmení ten môj skrytý svet. Sľuby už nevnímam, len idem po svoj diel. Dnes už nič nezmení ten môj skrytý svet. A viac už ma nepomília triky pochvál a nože zrád.
Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, vážení priatelia. Vy asi čakáte, že keď sme sa tu objavili opäť po roku a opäť v tých istých oblekoch, takže budeme opäť viesť nejaký neuveriteľne vtipný dialog. My sme však dospeli k názoru, že vtipkovania už bolo dosť. Mali by sme sa radšej konečne zamyslieť. Správne. Zamyslíte sa. Nemáte doma zbytočne zapnutý nejaký elektrospotrebič? Napríklad televízor. Ale počkajte. Čo? Ja som myslel, že my dvaja by sme sa mali konečne vážne zamyslieť. A? Vám sa takýto život páči? Večne na javisku, hlasivky si ničíme, o povesti už ani nehovorím. A nakoniec sa nám za to niekoľko ľudí ešte aj smeje. Tak v tomto s vami plne súhlasím. No. Čo je toto za život? Naozaj my niekde na verejnosti povieme nejaký vtip a potom celé týždne trpneme, kto sa bude smiať naposledy. No schválne teda, aby ste mi verili, tak, že si nevymýšľam. Letia v lietadle... A Reagan. Prosím vás, prestaňte. Nedokončujte to. Vidíte, to už všetci poznajú. Sami vidíte, že je na čase začať sa konečne venovať aj niečomu inému, serióznejšiemu. Takto. My sme sa totiž nedávno dozvedeli, že aj u nás je, samozrejme, do určitej miery povolené individuálne podnikanie. A práve preto sme k tomuto problému zaujali rozhodné stanovisko. Nesúhlasíme. Ale zas na druhej strane ani nemáme nič proti. No a keďže máme na vec takýto jasný a vyhranený názor, rozhodli sme sa počkať, teda aspoň pre tento rok, ale rozhodne od 1.1. Uvidíme. A možno sa aj pripojíme. Veď na tom koniec koncov nie je nič zlé, keď si, čo ja viem, nejaký čašník otvorí menšiu reštauráciu, no, nie? Železničiar si môže kúpiť lokomotívu, alebo výhybku. Dopravák si môže kúpiť križovatku. Alebo napríklad taký taxikár, ten si zase môže zriadiť súkromnú zmenáreň. No, a... A my, herci, by sme mali záujem o odkúpenie nejakého nepráve rentabilného televízneho programu. Konkrétne by sme mali záujem o hospodársky zápisník. Platíme v hotovosti. My si už diváka pritiahneme. Veď keď je ten hospodársky zápisník takýto štátny, tak si tam každý dovolí rozoberať aj také oblasti nášho národného hospodárstva, v ktorých sa nám akosi, samozrejme náhodou, nie práve darí. Potom sa nečudujme, že sa ľudia pýtajú, prečo je to tak. Prečo máme u nás horšie, čo ja viem, televízory, než takí Japonci. Prečo máme horšie videorekordéry, než takí Japonci. Lenže o čo máme napríklad u nás na Slovensku lepšie brinzové halušky, než takí Japonci, to sa už v hospodárskom zápisníku nespomína. Takto. Ja viem, v Kuvajte sa produkuje viacej nafty. Produkuje. No a čo? U nás sa zasa produkuje viacej slivovice. A chceli by ste vari piť naftu, alebo čo? Správne, správne. Národy sú podelené spravodlivo. Tebe naftové pole, tebe slivkový sad. Tebe višňový sad, tebe tri sestry. Počkajte, počkajte, to ste poplietli. To, nie, to poplietol, to je úplne inak. Tri sestry, to sú postavy z višňového sadu. Ale to nie je podstatné. Podstatné je to, že ten súčasný hospodársky zápisník stále sa tam hovorí o všelijakých nezaujímavých podnikoch, ako sa tam neplní plán a čo rozoberajú sa kadejaké hospodárske ukazovatele a čo ja viem, čo ešte všetko. O čo viac by ľudí zaujímalo, ako sa plní plán, čo ja viem, v takých nočných podnikoch. Ale o tom sa v hospodárskom zápisníku mlčí. To sa nespomína. Ako keby sme u nás nejaké nočné podniky ani nemali. Čo akože nemáme nočné podniky? Akože nemáme a také pekárne, alebo kovohuť, alebo mliekárne, to je čo? Celé noci sa tam maká. Ja viem, ale u nás už máme dnes dosť chleba, železa, mlieka, aj masla na hlavu. Ľudia sa u nás chcú zabávať. A poriadne si... A? Rozumiete? A? Tak nie, takto. My by sme vám teraz predviedli takú krátku ukážku z nášho súkromného hospodárskeho zápisníku, a vlastne zápisníka, aby ste vedeli, čo to bude za atraktívny program, keď sa toho chytíme my dvaja. Tak ideme na to. Dobrý večer. Súdovedúci, chcel som sa spýtať, ako plníte plán vo vašom nočnom podniku a aké hospodárske ukazovatele ukazujete v polnočnom programe?
Plán plníme. Zväčša do fliaž. V rámci spotreby alkoholistických nápojov ho aj vysoko prekračujeme, rovnako ako našich hostí pred záverečnou. V našom podniku nočnom sa sústredujú prevažne mladé ženy s vysoko vyvinutým zmyslom pre rodinný život a konverzáciu v cudzích rečiach. Výsledky a plody tejto činnosti si potom nosia so sebou k nám do podniku. My sme pre túto našu mladú nastupujúcu degeneráciu... Prosím? Generáciu, opravujem, otvorili podnikové nočné jasle, v ktorých celú noc detičkám premietame rozprávkové filmy výchovného zamerania. Ano. Za všetky spomeniem niekoľko. Napríklad Tri zlaté vlasy deda pradeda a baby Jelínkové, alebo Snehulienka a 7 štamprlíkov a 3 frťany pro Popelku. Keďže... Dobrý večer. Dobrý večer. Ja som ze studia Kamarád. A naše nejmladší diváky, ještě než začnou navštěvovat restaurace nižších cenových skupin a přespávat u osamělých mužů a žen, by zajímalo, kde vy herci berete peníze na to, že si chcete koupit televizní studio? Vzpomínali jste Studio Kamarád? Studio Kamarád, to je ten nedělný dopoludňajší program pro děti. Však to se u nás na slovenském okruhu volá Pojďte s nami. Tož, pojďte se mnou. Moment, ideme, no, ale ešte otázočka, čo je to tož? No, čo by bolo vecom federálny, ne? Rybičko zlatá, přeju si mít vrásky smíchu u pusy a písničky a zpívání a klid na tichý dívání a čtení knížek schovaných na sladké chvíle před spaním, mít 365 dnů štědrých každý rok. Viděla jsem život zatím jenom z rychlíku, často mi chutná jak listy šťovíku, ať dělám, co dělám, od rána do noci, boty si prochodím, není mi pomoci. Rybičko zlatá, přeju si mít vrásky smíchu u pusy a písničky a zpívání a klid na tichý dívání. Čtení knížek schovaných na sladké chvíle před spaním, mít 365 dnů štědrých každý rok. Mít 365 dnů štědrých každý rok. Rybičko zlatá, přeju si.
No prosím, pakže nejsou nové tváře. Ale vám to ukázali, tak si to laskavě vemte k srdci. No jo, ale kolego předsedo, to je stále samá moderna. Víte, já si myslím, že bychom měli vysílat něco, dobře mě rozumějte, takového no pořádného. Rozumíte? Jak pořádného? Pořádného pro lidi. No, vy myslíte nějakou lacinou lidovou zábavu? A co je na lidový zábavě lacinýho? No co? Vstupný. Ale tuhle jsem čet. Ne, právě to, že vy pořád jenom čtete. Vy se máte dívat víc na televizi. Pak by vám spoustu věcí bylo jasnější. Já večer přistupuju k televizi jako ke studánce, ve které ze sebe spláchnu prach, který se na mě přes den usadí. Já se těším na televizní programy. Já se těším na televizní programy. Pravdu má tady kolegyně, musíme vysílat trošku ze široka, obšírněji. No takže si dáme tu našu, ne? Susedé, susedé, zabijte tu svíňu! Yeah.
nám povel známý dát? Hej! Hej! Nechtěj mi radost brát? Můžeš k půlnoci, co chceš si od nás přát? Tak hej! Tak hej! Rád bude každý hrát. Jak je půlnoc pryč, kapela zavolá. Šlus! Šlus! Nic víc už do kola. Jak je půlnoc pryč, i šuhaj Nikola. Má Frej! Má Frej! Frej má i Pikola. My jsme totiž docela. My jsme totiž docela. Velmi kladná kapela. Velmi kladná kapela. Ctíme všechny předpisy. Ctíme všechny předpisy. I před zkušební komisí. Super, super komisí. Nás mají manželky všude rády. Vychováváme jim z chlapů kamarády. Žádné rvačky nevedou domů v řadě za sebou. Hned tancovačky po půlnoci pár. Půlnoci nám povel známý dát. Hej, hej! Nechtěj mi radost brát. Jak je půl. Já si píšu pět. Kolegové, já mám takový pocit, že děláme chybu. Ale to nemyslíte vážně. Kdyby naše komise dělala chyby, tak to už je může dělat kdekdo. Ale kdepak. My děláme chybu v tom, že tam pouštíme připravený. My potřebujeme konfliktní situaci, nějakou improvizovanou, nějaký nervák, jak se lidově říká. Víte? Já mám na mysli takový experiment, bych si dovolil. Že bych si ho radši nedovolil. Ale co blbnu, teď jsem v důchodu. Podou jsem na scénu zasloužili umělec Josef Zíma a Ladislav Štajdl. Zatleskejte jim, budou to potřebovat. Vítám tě, Pepičku. Vítám tě. Pepiček, jak vidíte, jako pana štíhlej, 16 let neviděl chleba. Když si někde báby vypráví o pečivu, tak si utíká aspoň poslechnout. Ráďa proti němu ještě vůbec není na světě, takže je v pořádku. Ráděnci, podívejte se. Vy jste takové výrazné postavy dvou kolektivů na Vlachovce, na Výsluní. Máte velikánskou obec. Velikánskou obec posluchačů. A jsou mezi nimi zvědavci. Rádi by věděli, jak jste na tom... jak bych to řekl? Box! Já bych hrozně rád, aby to vypadalo jako udávání, ale Josef je na to mnohem líp. On měl loni 200 Vlachovku a já jsem měl Výsluní zatím jenom 4, takže v balíku je... Jednoznačně on? Jo. Ano, já jsem v balíku. Přede mnou na Praze 6 jsou už jenom 3 lidi. Jeden inštalatér, jeden zelinář a jeden směnárník. Jak seš na tom ty, Vievane? No, podstatně hůř, to víš. Moc špatně. V Vievanech bydleli vždycky bohatý lidi, to víš. A kromě Karla Gotta, Karla Svobody, několika ředitelů a ministrů. Někteří už jsou penzionováni. Ale mám obrovskou šanci. Příští rok bych si moc polepšil. Pokud je pravda, že Karel Gott barák prodá, no a to ostatní ti jasný. Kam se bude stěhovat, do Slušovic? Ale já mám jeden nápad, Láďo, pro tebe. Ty děláš to Výsluní tady v Praze. Proč bys to nemohl natáčet u vás na baráku v Jevanech? Hmm. Že by tam třeba tvoje děti mohly vybírat tu vrátek vstupní, co řekneš? No, vidím, že to se mnou myslíš dobře, Pepo, ale moje děti do showbiznisu netahají, z těch já vychovám slušný lidi, víš? Láďo, a když seš u těch dětí, když ty jsi býval dítě slušný, tedy tenkrát, už jsi měl rád muziku taneční, já jsem ti tenkrát nahrával první magnetofonové pásky,
Polánku, Sinatru, Armstronga, to si ovšem ještě neměl Fiat Uno, to si měl Sonet Duo. Já, jestli si vzpomínáš, v té době jsem zpíval rock'n'roll. No, to je, že si vzpomínám. Tenkrát ty už si hrál mírně stárnoucí prince se zlatou hvězdou na čele. No a v té době si byl opravdu idolem mojí maminky a matky. Dokonce maminky, matky, mojí maminky. Stop! Seš minulým stoletím. A to je špatně? Bane, je to pravda. Josef byl skutečně idolem celých generací Štajdlů. Ale když jsme... u toho rock'n'rollu, jak jsi vzpomínal, jestli pak bys ho ještě dneska dokázal zaspívat? No tak pokusit bych se mohl, ale mohl bys mi, Láďo, udělat taky jednu laskavost? No, mohl bys si zaspívat tohleto? Kaž. Oči máš dobrý, ale ruce krátky, no. Jak tak koukám. Umíš noty? No, tak... Od té doby, co jsem zasloužil, jich pár znám. Hele, tuhle třeba... Nebo až budeš národní, budeš umět všecky. Jen tak pro zajímavost, kdy ty už budeš umět všechny? Až po tobě. Tak začni. Jak plyne řeky prout, tak jak mrak jen umí plout, jako smetí roky letí rok, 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 rok. Proč ten čas, čas o nás do rozpaků přivádí? Proč rok se divíme, jak rok co rok se měníme? Roky dlouhými kroky kráčí dál. Proč ten čas, prosím vás, tohle to nám vyvádí? Proč rok co rok se divíme, jak rok co rok se měníme? Roky dlouhými kroky kráčí dál. Ten čas, prosím vás, tohle to nám vyvádí. Proč rok co rok se divíme, rok co rok se měníme, roky dlouhými kroky kráčí Copak, Láďo? Hrozně bych rád věděl, jaký jsem byl, kdybys mi řekl. Byl jsi perfektní, Láďo, perfektní. Tak počkej. Podle ohlasu to se mi moc nezdá. Hele, my máme na výsluní takový zařízení, znáš to? Ne. To je dobře, pojď. Hele, to je takový, posaď se do toho a já se tě zeptám ještě jednou, jo? No. U zubaře jako takový, no. To připadá. No. Tak Josef, teď opravdu, jaký jsem byl? Když říkám, byl jsi perfektní. Já věděl, že kecáš. No jo, co se dá dělat. No a ty se mě nezeptáš, jaký jsi byl ty? Já už se trochu bojím teď. Ale já to risknu. Víš, my máme na Vlachovce taky takový zařízení. Samozřejmě není to tak dokonalý, žádná elektronika. My jsme lacinej pořad, laciná výprava. Ale funguje to. Podívej, Láďku, tady je taková seslička. Buď tak hodnej, sedni si na ní. No neboj, nic tam není. Hezký, viď, no. Prohlídni si to pořádně. Už seš? No,
A teď, Miládíku, řekni, jaký jsem byl já. Josef, byl jsi opravdu vynikající. Já se divím, že se na tu dechovku nevy... Zase se netrafil. Let's meet.
Aj, to nám ještě scházelo. Co pak tady chcete? No, my jsme sem byli pozváni. My tady máme s chlapcem vystupovat. No jo, dobře. Je všechno hezký, ale dřevěnej herců celkem máme dost. Tím jsem ovšem nemyslel vás, chraň Bůh, já povídám jen tak všeobecně. Víte, ale stejně nemůžu pochopit, koho to napadlo, Ausgerechner, poslat vás. No promiňte, pane komisele, my za to fakticky nemůžeme. Ale tak je nechte pro tentokrát. Vždyť nakonec vystříhnout je můžem vždycky. Tak, jde, ať to frčí. No, milé děti, doufám, že ještě v tento čas nejste ve svých postýlkách. A pokud jste v cizích postýlkách, tak přestaňte dělat vylomeniny a dávejte pozor, my vám budeme vyprávět pěknou pohádku, viď, Hurvinku? Tatě, musí to být pohádka? No tohle to je večerníček, chlapče. A večerníček, jak je známo, patří k oblíbeným pořadům Československé televize, ve kterých se vypráví pohádky pro děti. No já vím, tati. No tak co se ptáš, když to víš? Jsem nevěděl, že to vím, no. No tak, ale teď už to víš, tak se neptej, že ano. No a pak jsou další oblíbené pořady Československé televize, tati, ve kterých se vypráví pohádky pro dospělé. Jako například... Nemenuj! Něco řekneš a máme... O žížalkách. Po čem? O žížalkách. Kde jsi to slyšel? Když chodíme s klukama k vodě, tak se to říká mezi rybářema. No dobře, a co to jako má znamenat? Je, tati, tobě něco vysvětlovat, to ještě horší, než připravit komentář k mezinárodním událostem. Prostě chceš jít na ryby, jako jo? No dobře, no. No tak chceš jít na ryby, no tak nejdřív nachytáš, co? No ryby ne. Ale ty až potom nejdřív nachytáš žížaly, abys ty ryby měl na co chytat, rozumíš? No dobře, no tak... Navlíkneš jednu žížalu, hodíš, ryba jí spolkne, navlíkneš druhou, třetí a najednou máš po žížalkách. Jo, takhle. Takže jaký ryby nachytám, no, ty žížaly? Jenom malý, takže. Takže velký ryby zase zůstanou v rybnici, jo? Já jsem tady chtěl vyprávět původně pohádku. No tak, tati, ale opravdu rovnou. Ty se na to chystáš jako... s Čedokem na balaton. No tak, milé děti, operníkové chaloupce telegraficky. Jeníček a Mařenka šli do lesa. No jo, zase já, když jsem chtěl jít s Máničkou, tak si říkal, že na chození do lesa ještě máme dost času. No dobře, jenom že vy jste tam chtěli jít sami. Kdežto Jeníček s Mařenkou tam šli s pionýrským vodílem. No a jak jdou tím lesem, tak zabloudili, jo? Celý vodíl? Ale ne, jenom jedno družstvo. A Mařenka povídá, hele, družstevníci, vylezte nahoru na strom a podívejte se, jestli tady někde v dáli není nějaký světýlko. No tak oni jeden po druhém lezli na strom, jo? Ale světýlko nikde. A to je uklidnilo. A proč myslíš? Proč myslíš, že to uklidnilo? No proč? Protože měli jistotu, že jsou na našem území. Nekritizuj racionalizaci, ano? Ty si jako myslíš, tati, že když se málo svítí, takže se hodně ušetří energie? Ale to si nemyslím. No tak jsi u tebe racionální. No to, že není vidět na nepořádky. No, ale nepřerušuj. A najednou tedy Jeníček vidí světýlko, tak s Mařenkou jdou k tomu světýlku, že ano? S celým družstvem. Ale houby, družstvo nechali pod stromem a vydali se sami na průzkum. No a přijdou k perníkový chaloupce.
No a Jeníček šup nahoru na střechu a už loupe perníček a hází ho dolů Mařince. No a to já vím, tati, že paní Baba Jaga ta se musela naštvat, viď? Proč by se naštvala? Že loupali perníček. A ne, ani ne, on už ten perníček ani nebyl tak její, on už byl zestátněnej, víš? Takže on to byl takovej perníček v socialistickém vlastnictví, že jo? No, právě něco na ten způsob. No jo, z toho se to ulamuje nejlíp. No. No a... Jenomže děti by rádi věděli, tati, jak to nakonec všechno dopadlo. No tak to říkej ty, teď už jsem ti to kolikrát vyprávěl. No jo, no tak to já zkusím. Jeníček byl filuta. Toho hned tak někdo nedoběh. Chvilku se vydával za komíníka, potom za pracovníka obchodní inspekce a nakonec za větříček. No prostě měnil funkce, aby nemusel dolů. Jenomže teď už si nespomínám, jak to bylo dál. No jo, ale nakonec Jeníček musel přeci přiznat, že je Jeníček, no a to děvče, že je Mařenka, Žano. No a jak to Baba Jaga slyšela, tak se zaradovala, říkala, zaplať pámbu, slane křesťanský, zaplať pámbu, jo, že tady mám konečně biznis. No a tak děti popadla. Tak je vrazila do pece. No. Elektrický. No a vyply prout. No a pohádky je konec. Ale taťuldo, ty jsi mi ještě neřekl, jak to dopadlo vlastně s Babou Jagou. Jo, chlapče, špatně. Neplnila plán. A to víš, jak se na tyhle věci u nás přísně hledí. Neplníš plán, jsi neschopnej a pryč z funkce. Do nějaký vyšší. No, to ne, to si zaspal chlapče dobu, tohleto. Ona musela z funkce, ještě jí přišili ten rozkradený perníček a vyfasovala 4 roky nepodmíněně. To je ale jenom pohádka, tatíne. Ale ne, ale ne. Ty jsi opravdu zaspal dobu. Tempora mutantur, jak říkají vzdělanci. Časy se mění, jak říkají... Voliči. Voliči. Prostý lid. To, co bylo možný, dřív to už dneska přeci možný není. A ty tomu věříš, tatí? No věřím, chlapče, protože kdyby do budoucna nebyly záruky, že tomu tak bude, tak by to sice i nadále kolem nás bylo všechno každý den lepší, ale k večeru zase horší. Stalo něco zvláštní.
to docela, to bylo takový... No. To bylo takový docela takový... Já vás žádám, abyste přestali dneska, my tady nejsme o to, abychom podněcovali dobrou zábavu. Jsme tady o toho, abychom dělali Silvestra, lídali tu eticko-estetickou stránku věci, tu myšlenkovou. Mm-hmm. By to mělo nějakou úroveň. Já nevím, ale kolego předsedo, já si myslím, že nejdůležitější je, aby se lidi bavili a smáli, ne? Jak vy jste se vůbec do téhle komise dostala? Ale pane předsedo, přece vy sám jste... Já si vzpomínám, dobře, nechme to, ale my chceme smích, že? Nikdo není proti smíchu, my chceme, aby se lidi smáli, ale správně, a ne tenhle smích, starý, špatný smích, my chceme náš smích, nový, vážný, zodpovědný smích. Když se divák zasmíje, až druhý den, když jde do práce. Ahoj, ahoj všichni, ahoj, ahoj, ahoj. Ahoj v klubu. Je, ahoj taky, ahoj v klubu. Ke klubovému stolu televizního klubu mladých jsem si pozval vzácného hosta, Jardu Karabinku. Ahoj. My si tykáme. My si tady vody jak živa všichni tak nějak neformálně tykáme. Tak... No tak vy si klidně tykejte, ale mě laskavě vykejte. Třeba i formálně. Tak ještě jednou, ahojte. Ahojte. Vy samozřejmě víte, že to je známý televizní herec, ale také scénárista, režisér, kameraman a tak dále. Tak ještě jednou, ahojte. Ahojte. Československá televize se ostatně jako vždy velice správně rozhodla podle mého námětu i mého scénáře natočit celý seriál z horolezeckého prostředí. Aha, a vy jste byla si obhlédnout terén, kde se pak ten seriál bude natáčet. No tak my diváci se budeme už teď těšit na ten seriál. Jestli vám můžu poradit, rovnou z toho udělejte 22 dílů, to je osvědčená norma. Myslíte? No to se vyplatí, to se vyplatí. Doufám, že po odvysílání toho seriálu nebudete chybět ani na besedě o tom. Víte? No ale vraťme se raději do těch... Poslyšte, já si to představuju, když už jste tam byl a jste tak trochu horolezec, přiznejte se nám tady, když jste to viděl, tu nádheru kolem sebe, že jste se nakonec neudržel, aspoň jenom tak rekreačně jste si vylez na nějakou tu 8000, že jo? Ano, tak nezapírám. Když už tam jednou jste, vidíte to kolem sebe, musíte na něco vlézt. Poslyšte... Takhle se zeptám, to jste opět lezl úplně sám a bez kyslíku? Ano, sám jenom s jednou šerpou. Vy jste asi chtěl říct s jedním šerpou, čili nosičem bagáže. Tak se říká těm domorodcům, co tam tahají tu bagáž, šerpové. To jsem vysvětlil mladým divákům. Ne, najímám si k nošení bagáže zásadně vždycky ženu. Já sice vydržím dlouho bez kyslíku, to ano, ale zase nevydržím dlouho... Ano, bez... řekněte nám raději. Řekněte nám raději, já se vás takhle zeptám, řekněte nám třeba, co byste nám tak mohl říct, člověče? Se bojím na něco zeptat, aby jsme to mohli vysílat taky někde. Tuhle besedu. No, řekněte nám, takhle ano, už můžete, řekněte nám, kterou jste tam vlastně pokořil? Horu tedy samozřejmě. Zdolal jsem vrchol Kama Sutry. Nezlobte se na mě, ale já vás teď už musím otevřeně napomenout. Říct vám, že jste v televizním klubu mladých. A mladí u vás asi čekali trošku jiné záliby, než jaké z vás pořád lezou. Tak držte se mi toho sportu, ať se v tom orientujeme. Ale vždyť Kama Sutra je jméno hory. Jo, to je taky hora. Kama Sutra je jméno hory. To je v pořádku, jsem nevěděl prostě.
Teda, ona se jmenuje jinak. To já jsem si ji překřtil na Kama Sutru, protože je na ní plno šutru. Ano. Ano, tak ano, my tomu rozumíme, ano, už jsme se zasmáli. Tak to je taková... My tomu rozumíme, ano. Sutru, šutru, ano, ono se to rýmuje a takový horolezec ví hned, kam leze. Tak to byla taková veselá historka. Málo který horolezec, ona to se stane taková sranda nebyla, víte? Ale pro mě on nestačí málo. Ano, no přátelé, ano, mis, ano, už, děkuji. Tak mě napadá, Karabinka, bude ten váš seriál, co chystáte, taky tak veselý, jako jste vy sám? Ne, to nebude veselý seriál. Ne? To bude milostný příběh, když v tom hraju já. Aha, a co tam hrajete? Zamilovaného horolezce. Aha. Já hraju furt milovníky. Ano. Pořád jenom milovníky. Víte, nejhorší je, když si vás režiséři jako herce zařadí do určité škatulky typů, charakterů, ano? Tak mě si například režiséři zařadili do škatulky milovník. Já si v jiný roli ani nevrznu. A když už nemůžu já, volaj Bartošku. Jestli ono to není tím, že výběr mladých milovníků mezi našimi herci není zas tak velký, no teď se rozhlídněte, že jo? Kde to mají ty režiséři pořád brát, nové mladé milovníky? A to máte pravdu. Nás mladých, krásných, talentovaných herců je opravdu jako šafránu. Ano. A víte, že já závidím těm ošklivým? No na mě nekoukejte. Já jsem chtěl říct, že já jim závidím tu neustálou pracovní změnu, kterou oni mají. Vždyť si to vemte, oni natáčejí jednou v továrně. No, kdyby jednou. Po druhý na poli. Po třetí v kasárnách. Vždyť to je senzace, že? Ano. Pořád nějaká změna. Kdežto já furt v posteli a už mě to zmáhá. Víte, jak vás tak poslouchám, možná by bylo dobré, kdybyste tady teďka prozradil něco jako ze zákulisí takového natáčení. Já třeba vím, že diváci velice často pátrají po pravdivosti, víte, milostných scén, které třeba vidí na svých obrazovkách. Řeknu vám to takhle, jsem taky tak trošku herec, ale role, co dostávám já, když vůbec nějaká zbyde, to je většinou buď v té továrně, jak jste říkal, nebo na tom poli. A víte, co je zajímavé, že my herci třeba, když natáčíme nějaké scény třeba zrovna na tom poli, víte, tak my tam nic nepředstíráme, nemarkírujeme. My tam makáme doopravdy. A tak bych chtěl vědět... Ne, jinak. Takhle se radši zeptám. Vezměme si jako příklad jenom takové ty, to by mě zajímalo, takové ty líbací scény. Víte, jak když třeba někdy takovou líbací scénu vidím v televizi, tak se na to vždycky zaměřím, přestanu sledovat děj a vždycky, tak to nedá takovou práci, že jo, ale přestanu, zajímám se vždycky, jestli při těch scénách jako skutečně dochází s těma herečkama, nebo co teda vlastně. Prosím vás, to není žádné líbání. To je spíš jenom takové ocicmávání. V tom vrcholu se točíme zády ke kameře, takže nic není vidět. A to je pravda, takhle zády ke kameře a nikdy, já ani nevěděl, že to je nějaká vyhláška, ano. Zády a nikdy nic kloudného, tedy v našich filmech nikdy nic kloudného není vidět. Co pak? Jo, já jsem zapomněl, ano, vy jste řekl, že pospícháte, že ne... A kam vůbec pospícháte, to jste mi neřekl. Ale tak tady ve vedlejším studiu se právě natáčí první díl toho seriálu, aha, tak abych to neprošvih. No, výborně, ale abych nezapomněl, děkuji vám za rozhovor. Vy mě taky. Svítí, má milá se řídí, dálnici od Bratislavy, může být i bez obavy. Než přijela z Vídně, choval jsem se střídně, jenom jednou já byl s jinou, ale ne mou vinou. Jižní město zhaslo, přece trochu máslo, pod čepicí mám. Na druhý den ráno je to všechno dáno, poznala, že její milý nebyl zas tak sám.
dnešní město svítí, když se něco cítí. Ze začátku je to líto, ale později přebolí to. Pokud budu žíti, chci jen tebe míti. Před mou milou já se kraju, na city hraju. Jižní město září, má milá se tváří, že mě nechává. Ještě jednu šanci, vyzval jsem jí k tanci, jednu pusu za druhou při polce dostává. Tváří, že mě nechává. Ještě jednu šanci, vyzval jsem jí k tanci, jednu pusu za druhou při polce dostává. Tamhle se nám zase někdo hlásí. Co pak si přejete? Mohl by nám pan Smoljak a pan Svěrák vyprávět nějakou veselou příhodu z natáčení? Veselou příhodu, pan Svěrák a pan Smoljak, prosím si. Ano, tak my jsme si připravili veselou příhodu z natáčení o... Ano, to vlastně není moc veselý. Nevadí, že to nebude veselé? Nevadí, hlavně, že to bude příhoda z natáčení. Ano, tak. My jsme si připravili příhodu z natáčení... To vlastně ani není příhoda. Nevadí, že to nebude příhoda? Nevadí, hlavně, že to bude z natáčení. No. Tak my jsme si připravili... No to není ani z natáčení. Nevadilo by to? Nevadí. Hlavně, že to bude. Ideální televizní divák, nic mu nevadí. My jsme vám chtěli říct, nesuďte herce podle vizáže. Protože někteří vypadají inteligentně a skutečnost je úplně jiná. Ano. Například tady Ladislav Smoljak, on vypadá jako Einstein, ta podoba tady skutečně je, ale kdybyste vzali ty jejich mozky a dali je na váhu... To je skutečně nepoměr. Já jsem si tuhle dal hlavu na váhu, máme doma takovou, manželka na tom váží mouku, a tu jsem měl těžkou hlavu. A to byste neřekli, co já jsem za těch posledních 10 let schodil. No a nebo tady Zdeněk Svěrák. Pořád hraje doktory, protože vypadá jako inteligent. A ve skutečnosti... Ano, ve skutečnosti je... No takhle, podívejte se. O hercích se nedá říct, že jsou hloupí. To ne. O hercích se říká, že jsou naivní. A nebo ještě odborněji, že jsou inzitní. A Zdeněk Svěrák je tak inzitní, jako... Čemu bych to tak mohl přirovnat? Jako patník. Patník, lepší. Štoudev. No, štoudev taky. Pučtok. Ano, to je to správné slovo. Zdeněk Svěrák je inzitní jako pučtok. Ale zase... Na druhé straně máte herce, kteří nevypadají chytře, ale jsou. Například Luděk Sobota. Ano, Luděk Sobota tu dneska není, takže si nemusíme brát servítky. On je už od pohledu vysloveně inzitní. Když například nastoupil na umístěnku do svého prvního angažmá a přišel se představit svým kolegům, nechtěli věřit, že to je nový herec. Mysleli si, že je to nový ředitel.
Málo kdo také ví, že Luděk Sobota je už vystaven v Národním muzeu. My jsme si ho vypůjčili. Tato loutka pochází z dílny jihočeského řezbáře Roubíka a je v depozitáři muzea už víc než 100 let. Ano, čili byla vytvořena dlouho předtím, než se Luděk Sobota vůbec narodil. Vysvětlení je jednoduché. Ta tvář to je takový substrát všech těch venkovských prostáčků, jak je poznal v těch zapadlých výskách. Kde se ženili příbuzní s příbuznými. Bratři se sestrami. V Sokole třeba. Čili Luděk Sobota jako jediný herec na světě bavil diváky dlouho před svým narozením. Ano. Ta zábava byla celkem prostoduchá, měl těžkopádné pohyby, ano, tupý úsměv. Tupý úsměv, nehybné tváři, jak myslí prostě na ty buchty, že? Nazdar, kluci. Tak mě tady máte. Jako Smoljak umí napodobit i hlasově. Ano, přesně takhle on se směje. Nazdar, Luďku. My jsme tady zrovna o tobě. Co to je? To je princ, jo? Tak, ne, to není princ. Já myslel, že je to princ, když je tak hezký. Tak. Mohl by prince hrát, když už by jenej nebyl. Luďku, kde se tady bereš? No já jsem se díval na televizi. Se díváš na televizi s kladivem? Jenom na Silvestra. Já totiž vždycky na Silvestra převěšuju obrazy. Aha, věšíš si ty nové obrázky, co jsi dostal k Vánocům? Ne, já mám pořád stejný obrazy, jenom je převěšuju na jiný místa. A proč to děláš zrovna na Silvestra? No, aby u nás v novém roce byla aspoň nějaká změna. Luďku, takhle velkým kladivem ty přitloukáš obrázky? No, já všecko přitloukám velkým kladivem. Přátelé, zásadně doporučuji velké kladivo. Podívejte se, malým kladivem se můžete klepnout do prstu, když si přidržujete ten hřebíček, jo? Zatímco velké kladivo musíte držet nutně oběma rukama a nikdy se do prstu nemůžete klepnout. Vidíte, ve skutečnosti málem Edison. Ano. A Luďku, čím si přidržuješ ten hřebíček? Hřebík přidržuje manželka. Další výhodou je, že takhle velkým kladivem můžete přitlout hřebík jednou ranou, když se trefíte. Ale vidíš, Luďku, to bych do tvé ženy neřekl. Oni se říká, že si to nechá líbit. Oni se říká, že je hlavou rodiny, že ve všech důležitějších rozhodnutích má prsty tvá žena. Ne. Moje žena má prsty v sádře. Víte, ono totiž, než se kolikrát do toho hřebíku trefíte, to byste často spotřebovali i tři manželky. Tadleta ta už je taky zralá na výměnu. Pořád dělala, že prej má zájem o umění a najednou, že prej už by tě nechce žádný obrazy. A Luďku, kolik už tohle kladivo rozbilo manželství? No tak já nevím, já ho totiž taky půjčuju. No, takže je to výkonné kladivo. To je. Já mu taky říkám kladivo na čarodějnice. Překročit práh a nostalgický fotek z těch dob.
kdy tulá čárný do noci plát před leskem večerních hrob. Hollywood, Hollywood, zlatý věk, kdy smích je lék. Zažloutlý plakát a na něm pár jmen z těch už dávno zrušených kin. Hardy byl Oliver a Laurel byl Stan. Lloyd měl svůj slamák, Buster Keaton svůj splín. A všem jsem věrná, ať ten nebo ten, tam, kde se hraje, tam se. Dortová bitva, to byl můj sen, a dál asi zůstane snem. Hollywood, Hollywood, zlatý věk, smích je lék. Hollywood, Hollywood, půlnoční sen ze slavných scén. Záplava gigů a vodopád gest, vítězí láska, vítězí čest, a víra v radost a touha se smát. Slizněme si zdát. Hollywood, Hollywood, zlatý věk, promiňte, laskavě, já jsem tady za Molavcovou. Tedy za mistryni Molavcovou. Ona nemůže přijít, ona má rozečtenou knížku od Jana Nerudy. A tak jsem přišla za ní já. Já jsem Žofie Melicharová, vedoucí. Vedu domácnost panu Jonášovi. Umím jednu úžasnou píseň, ale řekli mi, že si mám vyhledat dramaturka, aby ji zařadil. Ale žádnej dramaturek nikde nebyl, a tak jsem přišla rovnou. Ještě než zaspívám, tak bych chtěla říct, že kdybyste potřebovali umýt okna, stačí říct a já přijdu. Povolení Národního výboru mám. A teď všichni, jak jste tady, zavřete oči. Všichni, já vás vidím. Vy švindlujete a to se nedělá. Už to bude. Už! Pěšky šel z Děčína, vyšel, vypravil si vtipy, který nikdo neslyšel. V kyšelích šel kolem plotu a začal se smát. Řekl si totiž anekdotu, kterou měl moc rád. Ha ha ha!
Nic. Co? Nic. Inžo? No. Zdá se, že tady by to šlo. Jo. Co? Tady to je pevný. To jim tak nepovolí. Co dál? Já už nemůžu. Nevěř hlavu, Inžo. Musíme. Možná tady. Co? Inžo? Co? Zdá se, že tady něco povoluje. Co? No, píchněte? Jo. Co? Jo? No jo. Hlulo se to? Jo. Konečně. No ale pozor, aby jsme nenarazili. Tak to byly sondy.
No, tak jen klid, soudružko Lidlová. Přece vy byste neměla trému. Ne. Text umíte? Samozřejmě. Tak si uděláme zkouštičku. No, zkoušku si uděláme. No tak mluvte. Jmenuji se Aneška Lídlová. Již 14 let učím na zdejší devítiletce. Žáci z mé třídy zachránili tonoucího spolužáka, byli vyznamenáni školským inspektorem a rovněž zvítězili ve sběru léčivých rostlin. S naším žákovským orchestrem jsme byli až v Drážďanech. Náš taneční kroužek se zúčastnil strážnice. Letos vybudujeme nové hřiště. V tom nám velice vychází vstříc náš městský národní výbor, jmenovitě jeho předseda, soudruh Mlčoch Antonín. To je celý. Ano. To je bezvadný. Takže rozsvítíme a pojedeme. A mladenci, hoďte sebou, pač musíme ještě stihnout tu volbu svačinářky v Drožďárnách, jo? Dělej, čas letí, hele, podívej se, čas letí. Soudružko Lídlová, prosím vás, budete mluvit, až vám ukážu. Ano, jako rukou. Rukou. Takhle, jo? Jmenuji se Aneška. Já vám ukazuju, jak vám ukážu. Pozor. Kamera. Jede. Klapka. Učitelka poprvé. Jmenuji se Aneška Lídlová. Již 14 let učím na zdejší devítiletce. Žáci z mé třídy zachránili tonoucího spolužáka, byli vyznamenáni školským inspektorem a rovněž vyhráli soutěž ve sběru léčivých rostlin. S naším žákovským orchestrem jsme byli až v Drážďanech. Náš taneční kroužek se zúčastnil Stop. Soudružko Lídlová, je to bezvadný, ale je to trošku strojený, víte, takový jako škrobený, bych řekl. Tak my říkáme štrenk, víte? Ono by to chtělo přirozenost, bezprostřednost, víte, jako když si povídáte s diváky. Nebo jako se žáky, že? No, spíš s diváky, soudružko Lídlová, spíš s diváky. Tak pozor na to, bezprostředně. Jo, pojedeme. Kamera. Jede. Klapka. Učitelka podruhé. Jmenuji se Aneška. Již 14 let učím na zdejší devítiletce. Žáci z mé třídy zachránili tonoucího spolužáka. Byli vyznamenáni. Co se děje? Co je, Pepo? Paní učitelce se děsně, ale děsně leskne nos. No tak přepudrovat, jo, a hodně. Jo, zasnu, jo. Nezasínej, jdeme dál. No, nos je dobrý, Pepo. Jo, dobrý. Tak pozor. Kamera. Kamera jede. Klapka. Učitelka po třetí. Jmenuji se Lídleška Aneška. Já vím, že se jmenuji Aneška Lídlová, učím 14. Přeřeknout se může každej, že jo, to? Ale že to zasvíjí. Nezasvíjnej, vy tě jdeme okamžitě dál. Soudružka se nebude přeříkávat a bude to, že jo? Kamera. Kamera jede. Klapka. Učitelka po čtvrté. Jmenuji se Aneška Lídlová již 14 let. Já jsem vám nemávnul, jsme se domluvili, že vám ukážu, ne? No tak. A úsměv trošku a bezprostředně, přirozeně, jo? Kamera. Kamera jede. Klapka. Učitelka po páté. Jmenuji se Aneška.
Již 9 let učím na zdejší 14 let. Žáci z mé třídy zachránili tonoucího předsedu Mlčoka Antonína. S naším tanečním kroužkem vybudujeme hřiště ve Stráži. Náš... Vy jste mi tam zapomněla ty Drážďany. Ryžo! Mně dochází materiál. Se vejde ti to cancourek, prosím tě. Ten zasínej! Ten maniak s tím zasínáním porád. Když se soudružka soustředí, nezapomene na ty Drážďany, taky máme za minutu doraženou. Jo, prosím vás, soudružko Lidlová, ty myslí, nehraj si tady, čas letí, člověče. Prosím vás, neříkejte mi Mlčocha Antonína, jo? Ale on se tak jmenuje. No on se tak jmenuje, on se jmenuje Antonín Mlčok, ne? Jde o tu jeho přirozenost. No tak. Kamera jede. Klapka. Učitelka po šesté. Jmenuji se Antonín Mlčok a učím ve sběru léčivých inspektorů na tonoucím hřišti. Letos vybudujeme taneční kroužek Národního výboru Drážďané. Tom nám velice vychází vstříc zdejší 9letá strážnice Lídlová. Stop! Pro mě dobrý. Berem. To bylo strachu, soudružko Lídlová. A nakonec se to zvládla perfektně. Je to bezprostřední, je to přirozený a je tam všecko.
Tak to bylo malé televizní sezení. Tak, kolegové, já nevím, co vy. Ale kolego předsedo, já jsem si myslela, že víte. No když nevíte, tak já taky nevím. No, když vy taky nevíte, tak já vím taky úplný. Teda nevím. Tohle Silvestra nedáme dohromady ani náhodou. Začátek to nemá, prostředek to nemá, konec. Tady seděl Karel Gott, kde je? Ten už šel nakonec. Aha, tak to bude konec. Už dřív jsem chtěl malířem být, svět svůj v barvách na plátně mít, jenomže čas líčil sám příběhy dní. Prý má dny můžou být i černobílý, oh. Svět má ty chvíle rád, když slunce začne hřát, a když ztrácí se sníh, když je léto v ulicích, to má svět rád, oh. Svět má ty chvíle rád, před bouřkou kráně stát, a pak přes louže jít. Slyšet právě nový hit, to má svět rád. A když se nikdo nechce už
když se sny namalujou. Náš spěch a schon nedoženou, ještě že jsou blízko nás chvíle těch dní obyčejných, kdy se svět kolem nás pozastaví. Oh, s ním má ty chvíle rád, když slunce začne řát, a když ztrácí se sníh, když je léto v ulicích, to má svět rád. Oh, s ním má ty chvíle rád, před mouřkou bráně stát, a pak přes louže jít, slyšet právě to mít, to má svět rád. Děkujeme, Karlíčku. Není zač. Ale už tady zůstaňte. A vy tam vzadu pojďte všichni dopředu. A vás tady si teď pěkně vychutnáme. Rádi byste jistě věděli, kdo v Silvestru zůstane a koho vyškrtneme. Ale šefe, šefe, to my už do půlnoci nestihneme. Kde pak to nejde? Vždyť starý rok se nám už krátí. A, to je pravda, tak to budeme řešit písemně. A ne, aby si mě ty klukům o půlnoci dal pusu. Ne. Jen až mi dá stejně krát.